narve to sklo do té ledové lázně a nechá to tam. Kdyby to ruplo a rozstřelilo se, tak můžou volat sanitku. Check it, lidi, já se říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa. Dneska to bude trošičku netypické, protože moje mozkové buňky nezvládají to, co se teďka děje na netu. A jako, ne že by se to dělo teďka, jakože až teďka, ono se to děje už nějakou dobu a viděli jsme příklady toho už v minulosti, kdy jste mi třeba posílali nějaká videa, na streamech jsme o něčem mluvili a podobně. Nicméně, Facebook má strašně divnou tendenci doporučovat mi naprosto retardovaná videa a příspěvky, které jsou úplně mimo to, co já normálně sleduju. Jednu dobu mě třeba z ničeho nic začal doporučovat kompletně indický obsah, jindy mě začal doporučovat z ničeho nic polonahé baby, přičemž já sleduju hlavně lolko, vovko, nějaké mýmy a podobně. Nicméně od toho trošičku upustíme a přejdeme k tomu, co mě doporučuje teďka. Z ničeho nic mě začal doporučovat, já tomu říkám hloupá videa, ale hloupá je občas strašně slabé slovo. Už se to řešilo před nějakou dobou, že lidi zaprvé ragebaitují, to znamená snaží se vás nasrat tím, že udělají nějaké stupidní video, chovají se strašně blbě a farmí z toho kliky, komentáře a podobně, protože lidi mají potřebu ostatní opravovat a dokazovat si, že jsou chytřejší než oni. Ale za druhé, v některých případech lidé postují seriózně hloupý obsah s tím, že to vypadá, že ani nevyšli základku. Jakože ti lidi jsou dospělí, ale jejich mentální pochody tomu nenasvědčují. Dneska se podíváme na tři taková videa. Začneme trošičku zlehka a nakonec si potom dáme ještě čtvrté jako takový bonus na odlehčení, ať jste víc vyčilovaní z toho odpadu, který tady budeme sledovat. Máme tady první video, které se jmenuje, myslím, Making Power Tools from Scratch. Týpek bude vyrábět nějaké domácí nebo po domácku vyrobené nářadí. Hloupé to není v tom, že by to byl vyloženě špatný nápad, i když budu k tomu mít výhrady. No, sami posuďte, uvidíme, něco si k tomu řekneme. Já nebudu předbíhat, nebudu spoilovat, nebudu se nasírat hned od začátku. Začne to trošičku tak zlehka. OK, pojďme na to, pojďme si to pustit. Jo, borec vezme plíšek, vyrobí z něho takový děrovaný štítek, to je v pohodě, to je takové jako OK, může to být třeba satisfying na sledování, to je jako, že celkem je. A on ho potom přidělá, já si to musím malinko zeslabit, ono je to strašně nahlas, on ho přidělá na dřevo a udělá z toho takové struhadlo. Zaprvé, jako OK, je to skvělý nápad, koupit to můžete za pár kaček, ale tohle není proč tady jsme. Jo, to přijde teďka. Borec vezme takovou desku a nadělá do ní hřebíky. Udělá z toho takový trakař, já to malinko přeskočím, ať vám ulehčím, jo. Nebudu ani používat VLCčko na tahle videa, já prostě použiju defaultní media player z toho z Windows, protože tohle si ta videa ani nezaslouží za mě. On z toho udělá takovou konstrukci, vypadá to jako takový trakař, se kterým máte něco sklízet. Přidělá k tomu kola a bude s tím normálně jezdit. A Borec to vezme a začne s tím sklízet pomeranče. Jako jo, chápu, je to jenom replika, nebo je to příklad, protože ty pomeranče se tam válí po zemi, to necháme být, ale jsou to hřebíky. Jestli jste někdy kupovali hřebíky v obchodě, tak víte, jak jsou strašně zasviněné. Za druhé, víte, jak některé typy hřebíků jsou strašně drahé. Za třetí, víte, jak hřebíky se strašně rády poškozují, jakože začnou rezivět a podobně. Předpokládám, že jste někdy s hřebíkem dělali, nebo jste hřebík někdy viděli. Borec napíchuje ty pomeranče těmi hřebíky a hází to do bedínky. Kdyby to bylo na uskladnění, je to strašně dementní, protože se vám ty pomeranče do týdne zkazí kvůli tomu, že je takhle zničíte. Ale za druhé, on je potom okamžitě zpracuje, vyrobí tam nějaký lis a ty pomeranče prostě v tom vylisuje. A Borec si pak řekne úplně šťávička, mňami. Doufám, že nějakého debla, který tohle viděl, nenapadne použít prostě čerstvě koupené hřebíky. Protože ten syrate, který do sebe pak budete dostávat z těch hřebíků čerstvě po výrobě, když se koupíte, je úplně nechutný, nepředstavitelný. Zároveň pomeranče jsou strašně korozivní, jsou prostě kyselé a začnou vám naleptávat povrch těch hřebíků, takže se to bude rychleji ničit, budou rychleji rezivět. Tohle prostě nemá efektivní využití na víc použití. Vy to můžete za týden vyhodit. Dobrá, pojďme na další video. Udělejte si o tom obrázek sami. Za mě je to jako nápadité, ale hloupé, zbytečné. Já to hned u tohle videa pauznu na začátku, protože tohle video se jmenuje Výroba tvorba krystalického skla po domácku.
Já bych jenom chtěl říct, že krystalické sklo, nejsem sklář, jo. Mám v rodině pár lidí, kteří dělali se sklem a ve sklárnách, takže jsem byl na exkurzích. Jak ona to bude vyrábět, opravdu není způsob, jak se dělá krystalické sklo. A za druhé, to, jakým způsobem ona to bude vyrábět, je strašně nebezpečné. A za třetí, finální výrobek, který z toho vznikne, je nepoužitelný a nebezpečný. Nenapodobujte to, nedělejte nikdy nic podobného. Takže jdeme se na to podívat, jaký způsob si ona pro nás vymyslí. Zase si to tak nějak popřeskáčem, protože ten narration, který k tomu je strašně debilní a je to takové hrozně... jak pro debily. OK. Uděláme ledovou vodu. Jestli jste někdy vzali něco horkého a hodili jste to do vody, nebo na led, nebo do ledové vody, tak byste měli vědět, že tohle udělat je totální dence. Jestli jste nikdy neskoušeli třeba v ohni rozehřát šutr, nebo když jste měli ohniště a měli jste ho obeskládané kameny a potom jste to ohniště polévali vodou, aby se uhlíky nedostaly ven a něco nechytlo, když jste od něho odcházeli, tak s velkou pravděpodobností vám třeba rodiče nebo někdo říkali, nelej to na ty horké šutry, nedělej to. Jednou se nám tohle stalo, že se nám dostal šutr dovnitř toho ohniště, my jsme o tom nevěděli, a pak když jsme to polévali vodou, to byla vlažná voda, prostě venku, když bylo léto, nějakých 20 stupňů voda, jo, nebyla ani ledová, ale ten šutr rupnul a rozstřelil se v tom ohništi. Teď si vezměte, že vy vezmete něco rozžhaveného, hodíte to do té ledové vody. Máte z toho kanón. Takže to máme takový první geniální nápad. Dává do toho sůl a myslím, že sodu tam dávala, ale absolutní kvanta. Jako mentální pochod za tímhle chápu. Sůl je leptavá relativně, ale chce z toho udělat prostě slaný roztok. Chce, aby to bylo, když jste ve sklárnách, tak se dělají leptavé lázně, kde se naleptává to sklo a dělá se tam pak třeba nějaký vzor. Borka ještě vezme Sprite, nalej tam Sprite, aby to bylo ještě víc jako leptavé, protože Sprite je strašná žíravina, já ho miluju, strašně rád ho piju. Soli ještě víc přidá, pojď přidej. A pak vezme to rozžhavené sklo, ona bude tak minutu okolo toho kecat, než ho vezme. Takže tohle přeskočíme. Borka tam naháže barvu, potravinářskou barvu. V první řadě ona to ani nezamíchala, to znamená ta sůl se nerozptýlila a zároveň takhle nefunguje barvení skla. Takhle fakt nefunguje barvení skla, že vezmete potravinářské barvivo a pokusíte se to sklo jako obarvit v té lázně. Podívejte se na nějaký postup, na nějaké video, jak se barví sklo. Tohle opravdu není, jak se to dělá. A teďka konečně bude čachrovat s těmi kleštěmi nad tou sklenicí. A v téhle chvíli, kdybych tohle dělal, to co ona teďka, tak bych si vzal minimálně nějaký něco ochranného, brýle nebo nějakou zástěru ochranu nebo něco, protože sledujte. Ona to vezme, narve to sklo do té ledové lázně a nechá to tam. Kdyby to ruplo a rozstřelilo se, tak můžou volat sanitku. Sledujte to sklo. Ono už samo o sobě je napraskané. Tohle to není krystalické sklo, tohle je prostě popraskané sklo. Ono to sklo bude mít potom takový jemně nazelenalý odstín, jako trošičku zelené tam je, ale jinak to bylo úplně neefektivní a strašně nebezpečné. Takže to máme takovou druhou demenci, takové už střední level, tam to bylo to s tím trakařem, to bylo takové kutilství, OK, nebylo to úplně dementní, ale prostě vyrábíš něco hodiny, co je na jedno použití. Tohle to je nebezpečné a tohle to je na Darwinovu cenu. Normálně, kdyby si to rozstřelilo a ona umřela, tak je to na Darwinovu cenu. Jo, že zabránila rozšíření svého genotypu dál tímhletím. Někdo to i v komentářích tak komentoval vtipně, že už jsem to psal milionkrát, napíšu to znovu, tomuhle by dokázal zabránit kondom. A ano, jo, jako má pravdu, tohle to je prostě hloupost, nedělejte to. Jdeme na třetí video a to je už úplný extrém. Myslím, že tohle nemusím ani komentovat, že vám stačí ukázat jenom tohleto, to co teďka vidíte. To mluví prostě za vše. Tohle video je za mě ragebait. Tohle je podle mě úmyslné, cílené, aby prostě nasrala co nejvíc lidí a ještě k tomu je to podle mě sponzorované Red Bullem. Nevím, nebral bych tohle video vážně, nicméně podobné příspěvky, které byly myšleny seriózně,
se opravdu objevily, to znamená lidi, já vám to pro jistotu přeložím, kdybyste neuměli třeba anglicky, jak to, že to zrcadlo vidí Red Bull skrz nebo za tím papírem. A ano, takovéhle příspěvky podobné se objevovaly v minulosti, objevují se i teďka, lidi, kteří prostě nechápou, jak funguje svět kolem nich, nechápou, jak funguje fyzika. Viděli jsme to třeba i, jak jsem potíral toho plochozemce Šárka, myslím, že se tak jmenoval, tak on prostě nechápal, jak funguje fyzika ve světě. Nechápal rozdíl mezi třeba hladinou vody a skleněnou koulí, do které dáte vodu. Jak funguje perspektiva, odraz světla nebo nějaký lom světla a podobně. A tohle to je přesně ten samý případ. Vy prostě vezmete něco takového, začnete dělat blbého a myslíte si, že, já mám pořád tendenci říkat sklo, ale myslíte si, že to zrcadlo se jako dívá na vás a vidí za vás nebo vidí za nějaké věci a podobně. Někdo se toho chytil, dával do komentářů takovou fotku toho, jak sklo funguje. Já zase říkám sklo, jak zrcadlo funguje, nebo jak lom světla funguje, odraz a podobně. Velice jednoduše, když se díváte do zrcadla a vidíte nějaký odraz, tak úhel, pod kterým se díváte, je stejný úhel, pod kterým potom se odráží ten obraz. Jo, to je hodně zkráceně, hodně zjednodušeně, nejsem fyzik. Vy, když se díváte přímo do toho zrcadla, tak to nevidíte, protože je ten úhel 180 stupňů prostě rovný, nebo jako 0 stupňů víceméně, chápeme se, díváte se kolmo do toho zrcadla. Nicméně, když se podíváte třeba z 90 stupňového úhlu, jako ze šikma, to znamená, že mezi vámi a tím odrazem je 90 stupňů úhel, tak ho prostě uvidíte, uvidíte ho pod tím daným úhlem. A tohle to je prostě příklad toho samého. A tomuhle by dokázal kondom zabránit. Ne, já v téhle myšlence dál pokračovat nebudu. Je to ode mě zlé. Jak říkám, myslím si, že tohle konkrétní video je ragebait, protože ta ženská má nějakých 800 000 sledujících a myslím si, že tohle je prostě ragebaitová reklama, aby to dosáhlo na co nejvíc lidí a ona z toho měla prostě cash. A víte co, dáme si něco na zlepšení chuti, na zlepšení nálady, protože jsem našel zase zajímavé video, které ukazuje, jak funguje fyzika okolo nás ve světě a ukazuje zajímavé třeba materiály a dáme si to tak jako na odlehčení. Zase musím říct, to, co uvidíte, je nebezpečné. Nebo jako na základě fyziky je to bezpečné, ale nedělejte to, můžete si ublížit, když nevíte, co děláte. Takže jdeme na věc, bavte se, zase si to nějak okomentujem, má to jenom minutku. Zaprvé, jo, můžete některé horké věci chytit, a můžete se jich dotknout velice krátkou dobu a nepopálí vás to. Tohle je za mě fascinující, to bude podle mě nějaký olej nebo nějaká tekutá látka o určité hustotě. To se vám může stát, že máte hustší látku, nebo možná když se třeba lili někam olej, tak se vám něco podobného stalo, že to vypadalo jako, že ta voda stojí, že se nehýbe, nebo ta voda, ta látka. Takže jo, tohle se může stát, je to geniální, miluju to. Mně to přijde jako velice podobný efekt tomu, když se točí kolo od auta a když se začne točit určitou rychlostí, tak ho vidíte, jak kdyby se vracelo, jak kdyby jelo pospátku. Tenhle ten materiál strašně žeru, viděl jsem to už v několika videích, je to látka, které když se dotknete jemně, tak je měkká a vláčná, poddajná, ale když do ní narazíte takhle jako prudce, on tam hodí kouly, tak se zarazí a musíte být na ní jako jemní v úzovkách nebo prostě nedávat velkou sílu proti té látce, protože ona bude stejnou silou jako působit na vás. Tím, jakou má povahu, tak prostě se bude chovat jako pevný materiál. Tohle je další věc, tření. Určitě znáte ze školy nebo i z doma, když jste dělali nějaké pokusy se třením, tak můžete rozžhavit dva materiály, oni takhle slepí nebo jako rozžhaví dva kousky skla a spojí je. Tady máme, myslím, magnety. Magnetismus určitě znáte, víte, jak se chová magnet, tak tady máte příklad nějakých extrémů, kterých jde dosáhnout s těmi magnety. Zase říkám, je to fascinující, je to geniální, strašně se mi to líbí. Tenhle ten koncept by se měl za mě rozšiřovat mnohem víc, než to, co jsme viděli, protože tohle to vás zase nenutně naučí, asi vás to úplně nenaučí moc, protože tam není nic vysvětleno, je to bez zvuku, ale ukáže vám to, co je možné a třeba to ve vás vzbudí zvědavost. Takže za tímhle bych určitě stál, tohle skvělé. A tímhletím se s vámi rozloučím, můžete mi napsat, jak se vám to třeba
líbilo? Jestli byste chtěli víc takovýhle obsah? Už jsme tady v minulosti taková videa měli, ale tohle to tak chytlo můj zájem náhodou, když jsem byl na sociálních sítích a řekl jsem si, OK, to by mohlo být zajímavé pro video. Hlavně se chovejte rozumně, nebuďte hloupí jako ti lidi, které jsme viděli. Choďte do školy, dávejte pozor, mějte se krásně, já se s vámi loučím a zase příště. Nazdar. Hands up, then we gonna drop.